Takže dobrý den, dámy a pánové, a vítejte na finále Tiger Season turnaje o Top Gamingu. Samozřejmě čeká nás semifinálový duel mezi Extatusem a Team Universe. Co se týká týmu Extatus, tak jsme zmiňovali, že měli jednu změnu soupisce, a to je právě Tail, který novějiš vlastně nastupuje na pozici ADčka. No a my jsme si připravili video s Tailem a vypovídali jsme ho, jak se vlastně dostal k týmu Extatus. Extatusu jsem se dostal potom, co jsem odešel z FTS, protože už dlouhodobě neměli stabilní ADčko, který by dávalo dobrý výkony, takže jsme se prostě domluvili a začal jsem hrát s nima. Tak budu tady mít hráče týmu Universe, Lichus, ahoj. Ahoj. Kluci, samozřejmě Mozilla s Apim už o tom mluvili, vy jste přijeli v hodně obměněné sestavě, v podstatě jste z těch pěti hráčů vyměnili tři, ty jsi jedním z nich, tak jak jste sehraný, jaká je nálada v týmu? No tak my jsme spolu začali hrát asi minulý týden, jako pár her jsme nahráli, ale nic moc, jako moc jsme toho ještě nenahráli, ale budeme se snažit hrát co nejvíc. Myslíš, že to je určitě nevýhoda to, že jste spolu hráli tak málo, anebo by to mohlo Extatus natolik zmást, že vlastně ani neví, v jaké sestavě hrajete, že by to nakonec mohlo být pro ně překvapení a mohli bys to vyhrát? Já si myslím, že Extatus ví moc dobře, jak hrajeme, protože nás všechny ty hráče zná. A myslím, že to není až takový rozdíl, jako určitě by se hodilo líp nahrát, jako víc nahrát, ale myslím, že to nějak zvládneme, zkusíme to. Jste nervózní, hodně? Jo, docela jo. Kdybyste náhodou vyhráli, jo, ono přece jenom hraje se o 22,5 tisíce korun, jo. Už víš, za co bys ty peníze utratil? Já nevím, ale asi bych si koupil cestu domů. Jo, Nekro, ty jsi evidentně hodně oblíbený. Já už jsem tam na tebe mrkala, předpokládám, vy jste samozřejmě sehraný, asi si na tohleto semifinále hodně věříte. Samozřejmě, veríme si na semifinále a těšíme se na finále proti FTS. Myslíš, že už je to jako takhle jasně daný, nečeká žádný velký překvapení, prostě ten soupeř finálový je pro vás jasně daný. Vyhraju zkušenosti. A připravujeme. Extatus versus Team Universe a ban Apik fáze je přímo před námi. Takže Team Universe bude začínat na modré straně, Extatus na straně červené. Samozřejmě pozitivní zpráva je, že máme tady tu krásnou věc jménem turnajový klient, takže žádný delay nás nebude trápit, žádní placeholderi ani nic podobného. No, každopádně, Extatus teďko nemusí ještě volit jungler, pokud nechce. Přeci jen si ale nemyslím, že volit Ashe takhle na první rotaci je úplně rozumné, když je tam takových dobrých hrdinů jiných, jako je třeba Ezreal a tak dále. A nebo půjdeme prostě pro blind pick Dravena, protože... Proč taky ne? Protože disrespect je velká věc. Ne, samozřejmě Tailu Draven je jeden z jeho takových těch oblíbených hrdinů, které on rád hraje. A bere je na dominanci na lince. Přichází Gnar a Graves pro Team Extatus, silný jungler, který tenhle ten moment, kdy se objevila tak silná, tedy slabá linka pro Universe, tak není třeba gankovat botlane. Necromartin si bere dominantního hrdinu, který má dostatečné CC pro Gravese. Není třeba ani Elise, protože tenhle ten moment botlane se těžko docela gankuje s Elise, kvůli Ezreelovi, jak může používat Arkechip naspátek a Alistarovi. Takže může připadnout tady farmící jungler s dobrým jungle clearem v podobě Grace, ponechat si counterpack na midlane, zatím se mi extatusácký draft líbí mnohem lépe. Je tam ale potřeba ještě dodat nějakou přídavnou iniciaci z midlane, nějaké to CC, protože přeci jen tady to vypadá, že Universe staví pou kompozici a všeho šury, teďko ne extatus doslova závisí jenom na Miguel Gnar formě. Proti Zedovi určitě Oriana je právě hodně silným čempionem, ale Cho'Gath je hodně velkým counterem, dal by se říct, na Zeda, který by měl mít velký problémy v té situaci. A tady tohle to jsou někdy ty problémy, které mně se stávají, když komentuju české týmy, protože já tady beru vždycky ty hlediska a win conditions a matchupy a potom se stane, že do pou kompozice prostě vemeš Zeda a protože proč ne? A na midlane ti padne Cho'Gath pro Rusa. Extatus proti týmu Universe, první hra nám právě začíná. Takže Team Universe na straně modré, Team Extatus samozřejmě na straně červené. S velice netradiční volbou na obou stranách. Team Universe s, jak se tak říká, squishy hrdiny, což znamená hrdinové, co itemizují do neúplně... že to prostě zkrátka moc nevydrží, nemůžou hrát dlouho v teamfightech, jsou snadní na zabíjení a tak dále. Extatus má dva hrdiny, kteří
samozřejmě budou stavět hodně silných itemů, kterým dodají minimálně životy, anebo ideálně samozřejmě nějaké rezistence. Očekával bych od Rusa něco jako Road of Ages, nebo pokud to nebude full ability power, to samozřejmě nám ukáže až Ruso samotný. Já jsem se ho před začátkem zápasu ptal, jestli nám ukáže něco zajímavého. Tady tohle to mi neprozradil, každopádně je to jeho volbou. No a v tradičním extatusáckém stylu, čistě na lane dominanci. Silné matchupy mají rozhodně na midlane, botlane, ten top lane je takový, dá se to 50-50, ačkoliv stále bychom věřili spíše Necromartinovi, už čistě jenom kvůli tomu, jak on je se svým nárem v ruce prostě spojený a jak hrozně moc tohle toho hrdinu má nahraného. A uvidíme první úspěšný gank a přichází právě akce dolů. No ale teďko no, Jesus Christ nemá moc životu, tady přichází dobře trefený Javelin Tarky. Se snaží odpašovat, všimněte si Tayla, který dostal exhaust, ještě začíná posílat jednu sekirou za druhou, teďkon dále hodně daleko a tak přichází teleport docela pozdní, to je od Svokena, oba dva teleporty, Svoken má svoji ultimátku, tady přichází hned na dva, first blood přichází pro Svokena, double dokonce pro Team Universe, tady ale přichází oba dva teleporty Extatusu, je tady jak Necromartin i Russo, double pro Necromartina, jeden si sebere Russo a z dobré akce, o kterou se pokusil Team Universe, tak je to nakonec Extatus, kteří tady získali o jeden kill navíc. No a samozřejmě to je to, co jsem říkal na začátku. Russo má teleport navíc, to znamená, že má potíže se dostat zpátky rychle dolů, ale pozor, akce na midu Lichus versus Mike, duel 1v1, kdo dojde úspěšnější, Lichus musí flashovat do bezpečí, nakonec obou zbyl milimetřík, ale myslím, že tady se Mike může být rád, že to dopadlo relativně dobře a Extatus těží z toho teleportu navíc. Trošku pochybný porty, dost pozdě na dolní lineu, ovšem zareagovali oba topaři, no a Extatus má jeden kill k dispozici navíc. No a to je právě, že Nidalee je jeden z nejrychlejších junglerů a i přesto strádá na CSK proti Gravesovi. Se Mike samozřejmě nelení a mezi tím farmy ale taky nevyvinul žádný větší nátlak na nějakou konkrétní lineu, ale pravděpodobně si buduje sílu, kterou pak bude chtít transitionout, ale pozor, tady střed Tayla se Mike flashuje do právě Nidalee a odnáší si celkem jednoduchý kill a Traje si nedal tady dostatečný pozor, takže to je přesně to, co jsme říkali, se Mike si dost dobře nafarmil, dobře nakoupeno před prvním tradem, před první větší interakcí mezi hráčema a opět Team Universe začínají víc a víc strádat, Traje nejenže ztrátil čas gengama, ale teď i následně umřel. Takže tohle je pro Team Universe celkem nepříjemná zpráva. Mezi tím nahoře Necro spolu s Vokenem neustále tradou. Svoken míří svůj build přímo k zóně. A pozor, ale teď může mít problémy, protože přichází Mega Gnar. Necro trefuje ještě svůj hot kamenem, ale nestačí to na to, aby zabil Svokena. Neštěstí pro Necromartina, že on byl se svojí ultimátku až moc daleko od Kerena, takže si ho jakoby nemohl přihodit k sobě, aby tam ještě přišly nějaké ty autoeteky. Padá Infernal Drake pro Team Extatus, což mě docela překvapuje, pozor, Deathmark na top lane, Necromartin nemá svůj flash, tady ještě přijde flash od Trajeho a dobře získaný kill pro Team Universe. Každopádně Extatus piknul pro laning fáze jim vyšla, používají dobrou rotační hru, sice ne s vizí nastavenou, ale stále je to rotační hra. Získali všechny tři týry na věže, 4000 nebo 3000 gold lead po early game. Teďko jenom bude umocňovat jejich 1-3 na split push z double teleporty. Přesně tak a budou chtít samozřejmě přibrzdit rozvoj Zeda, který by hodně chtěl od začátku získávat aspoň nějaký killy, ale to se mu zatím nepodařilo. Sami se trošku marně snaží najít někde na mapě prostor, kde by pořádně dokázal gangnout. Teď se připravil za Lichuse, aby něco vymyslel, ale to, že nemá nabitý flash, to, že ho musí používat defenzivně a ne agresivně, docela jakoby znemožňuje pro Team Universe možnost někoho odchytit, protože Svoken to samý, on používá to ultimátku defenzivně, i když nahoře to chtěl zkusit ofenzivně, ale byl tam samý, bez toho flashe, aby to mohl followout a nejsou individuálně popředu ty hráči, to znamená, že nedokážou sami 1v1 někoho zabít a musí spojit síly dohromady,
a právě tým Universe možná bude chtít zkusit něco na dolní straně, když vidíme, že Traje se pomalu blíží, hodně má rád dolní lineu, nutno podotnout. Tarky ale se teď pouští do Cvokena, který dostává Binding Root. Melson pouští do Cvokena, první kill si neodnáší nikdo, že Tarky jen takhle vyflashoval, přichází týp jednoho hráče. Traje si došel nakonec pro Tarky, který měl milimetr, ale doplatí na to svým životem. Přichází Chokan, který trefuje Rapture na Cvokena. Cvoken má málo životu, Necro si pro něj dojde, protože ještě nemá dodělanou zóniu. Necro bude pokračovat dál, sám používá kombo na dva hráče. Přichází Lichus, ale který nemá dostatečný damage na to, aby sebral aspoň jednoho. Poslední silence, double kill si odnáší nakonec Necro. A teď Lichus pozadí se snaží zabít Heila, to se mu daří, protože je na něj Ignite a heal nebude stačit. A nakonec tým Exatu si odnáší 3 killy proti jednomu a ještě nakonec i Lichus. Bude mít problém flash od Necra, aby si pojistil kill. Jeden auta tak a další mu nakonec nebude stačit. Myslím, Jesus Christ musí flashovat do bezpečí. Russo je ten, který se snažil vzít kill, ale tady vidíte trošku utrpení Zeda, dokáže vyjukovat, nepodařilo se mu to a nakonec Extatu se odnáší celkově 4 killy a to už je pro tým Universe celkem špatná zpráva. Já bych ještě zmínil, že tým Universe nemá moc velkou šanci se vůbec vypořádat s Cho'Gathem, jak je tanky, a ani s Necrem, který má celkem velký health pool. Ezreal je přece jenom scalovací ADčko, který na začátku nebude mít moc velký damage. Lichus, který nezískal nic moc na začátku a Cvoken, který musí používat svoje ultimátku na squishy kerička a ne na tanky dopředu. Ale pozor, přichází akce, sami se pouští do boje. Tady přichází teleport, to by měl být Rusul, Tepsky, Slashing, Maelstrom na tři hráči, Tail, zase cílem Cvoken, ale ten nakonec spadne, bude to jeden za jedno, ale to už je celý teamfight pro Extatus. Necro Martin ještě přichází se svým nárem, nahání Jesus Krita, který se snaží nějak utéct, jeden Rapture a tady to bude Ace. Pro tým Extatus 1-5, naprosto jednoduchá záležitost pro mistra Slovenské republiky, tým Extatus. Samozřejmě Tail opět umírá, je stává se snadným cílem týmu Universe, ale jak, k tomu jsem se chtěl vrátit, jak jsem říkal na začátku, Necro Martin v momentě, kdy získal killy na botlane, tak to je ohromný problém pro tým Universe, protože sice oni získají jeden kill, ale už není kdo by se vypořádal s Nárem a s Cho'Gathem. Tier 2 věž číslo 5 pro Extatus. Nebojte, Necro Martin se Mikem sebrali tento objektiv, půjdou se i pro Drakea, který je červený, ano, Infernal Drake. A pokud si dobře pamatuju, tak by to měl být třetí drak pro Extatus. Dobrý call, ale svým způsobem, protože tady teď Tarky najde Universe a ty jsou sevření. No, Universe tady chtěli zkusit sníky Barano, to se jim nemožně nepodařilo. Lucius je první odbytí, Tail si odnese jeden kill zatím, protože Russo si pojistil kill a přichází Cvoken, který chce aspoň zachránit čest týmu Universe. To se mu zatím daří jenom na jednom kille, ale sám padne, používá ještě zóňu, uvidíme, jestli trefí něco na Taila, to se mu nedaří a Russo potřebuje trefit poslední Rapture. Mezitím Jesus Crit je ponechán na pospas Necrovi, který si odnáší pěknou pomlsku, podání právě Jesusa Krita, no a jakoby Team Universe připravilo na podnose Barona pro Team Extatus. No, takže Ace přichází pro Extatus, Team Universe se pokusil teďko do Barona Nashera, ale to přes to úplně nemůže být, když Extatus už byl jakoby napušovaný na Tier 2 věžích a když všichni jakoby z týmu Universe chybí na mapě, nejsou vidění bránit turety, nejsou ani od Drakea, tak zbývá jenom jeden jediný prostor na celé mapě. A báze. To byl Baron Nashor. Jo, báze. Jakože čilou na fontáně, dávají se tam nějaký dobrý drink, třeba, který jim dodává ty kří sílu, nebo tak. Tým Extatus vede na začátku 27. minuty, 26. minuty 18-7 na killy, 12 000, Cvokem bude další obětí, kill si odnese Russo. Dobrý kill secure. No samozřejmě já být týmem Universe, tak teď už to blbé říct, ale přemýšlím nad další hrou, protože nějakou znalost tým Universe získali. Číslo jedna, že botlane Tail a Tarky budou hrát lane dominantně, takže tam budou nějaký utility hráči, jako je Karma. Pozor, tady ještě poslední pokus Lichus, přichází Deathmars, okamžitě sežrán Rusem a jeho Feastem, další Rapture, to by byl dva kily, to jsou tři, Necro Martin získá dva z nich, no a Team Extatus mezi tím ve třech hráčích, puší bázi týmu Universe, tady ještě Semaj, který si dojde pro Ace, Extatus ničí jednu Nexus autoritu, druhá samozřejmě bude následovat, teďkon už je jasné, že papírové předpoklady tady sedí, Extatus se vyjímá vedení, je na nula.